Kapela Plastic People patří do národního panteonu. Její lídr Milan Mejla Hlavsa zůstává veřejnou legendou i desítky let po své smrti. Když Milan Hlavsa 5. ledna 2001 zemřel, zbraslavský kostel byl při obřadu tak našlapaný, že lidé stáli i na nádvoří. Byli mezi nimi i tehdejší ministr kultury Pavel Dostál a šéf Národní galerie Milan Knížák. Zakladatel, baskytarista a zpěvák skupiny Plastic People byl legendou pro široký okruh lidí, včetně takových, kteří se jinak příliš nemusí. V dubnu roku 2000 mu lékaři našli zhubný nádor na plicích. Podstoupil operaci, ale na podzim se mu přitížilo. Rakovina zasáhla mozek. Milan Mejla Hlavsa zemřel dva měsíce před 50. narozeninami. Underground, jak byl znám od 60. let z Ameriky, byl zásadně proti establishmentu. Ten postoj přijali, či spíše sami instinktivně pěstovali ti, kteří underground zakládali u nás. Patřil k ním především konzistorik Ivan Magorji co ale znamená být proti establishmentu. V Americe to znamená být proti většinové společnosti. U nás, za husákovy normalizace, to bylo jinak. Ne, že by underground lahodil většině, ale celých establishmentu příslušel menšině, rozuměj KSČ, ovládající společnost. Pokud se hlavsovi plastici, už pod Jirousovým vedením, vydali cestou opovržení k establishmentu, bylo to opovržení k Husákovu režimu, což režim považoval za hrozbu. Ta cesta dnes působí logicky a jednoznačně. Represe proti plastikům, následné založení Charty 77, sametová revoluce v listopadu 1989. Při vzpomínce na mailu ale ty prefabrikované čítanky odložte. Chcete-li se o nezávislé kultuře v dobách normalizačního bezčasí i o samotné mailovi něco dozvědět, sáhněte raději po autentickém materiálu. Třeba po Jirousově pravdivém příběhu Plastic People či po knižním rozhovoru, který s hlavou po revoluci vedl Jan Pelc. Bez ohňů je underground. Mejla byl člověk výsostně nepolitický. Z nepolitického prostředí pocházel a nepolitickou cestou vedl i plastiky v jejich počátcích. Politický rozměr přidal celé věci až husáků v režim svou represí. Zbytečnou a z hlediska půdu sebezáchovy režimu kontraproduktivní. Vždyť, co si lidé mysleli až do roku 1976, zatčení plastiků a procesu s nimi, o undergroundu v lepším případě nic, v horším pak tolik, že jsou to hudební neumětelové, kteří jen provokují vulgaritou. Právě hlav tenhle stereotyp narušil, alespoň pro ty, kteří se po zásahu státní moci začali o plastiky zajímat. Ta hudba nebyla neumětelská, ale magická i mystická, což platí třeba pro hlavců v opus pašiové hry Velikonoční. Jan Brabec, bubeník plastiků, na to vzpomínal v Respektu. Milanova hudba měla tak magickou moc, že se celé dílo nakonec pro nás stalo i jistou satisfakcí. Plastici měli obecně pověst primitivních opilých vlasáčů, ale třeba můj otec, teolog a bývalý politický vězeň, při poslechu paší dojetím plakal. V tomhle byla Hlavsova apolitičnost. Šlo mu hlavně o hudbu. Zůstává už ironí dějin, že Hlavsa, snad nejméně politický člověk z prostředí plastiků, to z nich na formálně politické rovině dotáhl nejdál. V roce 1998 hrál v Bílém domě americkému prezidentu Billu Clintonovi. Hlavsa zůstal pro mnohé naivně až legračně a politickým člověkem i po roce 1989. Diktaturu proletariátu vystřídala diktatura peněz, říkával na adresu budování kapitalismu ve své domovské hospodě v Praze na Klamovce. Řečeno na rovinu. Mejla byl především indián, vyznavač indiánského pojetí spravedlnosti a jejich dlouhých vlasů. My jsme s Jiřím, kytaristou Števichem, strašně milovali Vinetů a Olčetrhenda, řekl Pelcovi. Kudy jsme chodili, tam jsme prohlašovali, že je nutný dělat dobro, podobně jako to dělal Olčetrhend. Jiří to přímo nazýval pácháním dobra. Do tvrdého Androše nasměroval plastiky až příchod Ivana Jirouse. Těmito cestami se Maila dostal k undergroundu a pak už logicky do vazby i k Chartě 77. Byl protivníkem režimu, který šel po nezávislé kultuře, jak slepice po flusu, ale nebyl ani antikomunistou, ani odbojářem, ani mužem s charakterem tvrdého bojovníka odporu. Jestliže i u nás to často naráží na nepochopení, není se co divit, že už vůbec to nechápou američané. Plastici od počátku hráli skladby skupiny Velvet Underground a jejího lídra Lua Reeda. Tato legenda amerického roku tak u nás byla známá skoro jako doma v New Yorku. Ale když v roku 1998, v témže roce, kdy Hlavsa s Reedem hráli Clintonovi, televize PBS vysílala dokument o Reedovi, nastalo komické nedorozumění. Na akci byl i Reedův otec, žijící mimo svět Undergroundu. A když mu velvyslanec Vondra vysvětloval, že za hudbu jeho syna šli plastici do vězení, starý pán odvětil. To je opravdu tak strašný. Nedovedl si představit muziku, za kterou by mohl někdo sedět. Ale právě to je příběh Milana Hlavsi, autora magických skladeb i hitů českého undergroundu. Jeho píseň Muchomůrky se dodnes hraje v rádiích. Legenda praví, že Hlavsa text Egona Bondyho zhudebnil už počátkem 70. let, ale tehdy s ním kapela vyběhla, že je prý málo androžský. Hitař Hlavsa. Je to snad v undergroundu urážka? Vůbec ne. Je to součást mailovské legendy. I té její části, že je nutný dělat dobro.